radši dál by cashnul, abych se na to vyjebal. Petra tam má nějaký terakus tam. Ale když to, je to toho lopaty. Nice. Kam, co to je za jména? Compt Monkey. Hey Speaking 2011. Kam, co pozor, to je nějak, pozor. On prostě přemou zdrhá. Jo, tu kdo prostě profi ví, kdo seš. On to prostě ví, kuchto, kdo seš, chápeš? Jo. On prostě pušá hardu, má to vládě. Jde. Ty kurva. Příště ho traf. Nice. Jsem ho trefil. Tady máte spasit. Tohle. Nechce. Nad námi, tady jedný. Treklaj. Dobrý, jsem rady. Už mám spasa. Čeku. Tady. Kranka, lepší jemka tu není. Prosím, tady je flintloka. Jo. Flintloka. To tu má. Pam pam. On se nechal. Jo. Já mám pen, můžeme někam brnout. Tam já domy jsi mám. Nahoru. Peru. A kde jsi prosím? A kde jsi? Já jen někde tam nahoře. Však vedněte spolu. Nepiju si frontlock hodu. Nepřebije se mi. No, já dávám pump. No, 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 no. Má 20 dápek, má 20 dápek, má 20 dápek. Mrtvé? Já jsem zabral za to. Oni mě střílejí zase. Ježiš, to jsou, kámo, já bych mlátil. Jak je to bylo dělat, healuj se. Pojď, co dělal? Kaukej, co dělal, já bych je taky mlátil. Crack? Podívej prostě. Dobrý, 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 čilu. Někdo na nás zvenko. Ano, no. Prosím, kjala. Majno. Stop, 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 stop. Nice, krása. O, oh, on měl snipu. A dům, a já, ježiš. Ale prosím tě, rifkiky jsou veře. Rifkiky, jo, je, jenom, no, tady jenom, jenom tamhle, jenom tamhle. Rifkiky za to byte díky, to je třeba podbá, první a poslední, to je díky moc. A jdou, ty mají sráči, co sprejuje jenom. Můžem pernout? Pod náma jede, pod náma. Jo, pod náma, brikule, on brikule. On laser, jako mě největší debilová. Ding. Dobrý, minus to. Vítak jak Alkan. Kolej, vítak Alkan, pěkně se mi líbí. Stop, dead. A ty pak není alebo ne? Dobrý rift, mě ty debilo. Já bych ho zabil. Vždycky klikám RK, jak na World Cup a snaží se vystřelit. Tady u mě ne? Když on letí, já jdu zabil. Tady je rift do mě, jestli chcete. Musím riftnout na někoho. Jeden letí, ale on je vysoká jak zmrt. Letí nad náma, kámo. Tady je ten rift. Aha, jde double na head. A někdo další letí. Slyším, slyším. Na tom, na tom. Minus 70. Tady minus to? Kamo, OK, postavám, dobrý. To. Někdo mě opravil Bloom, aby jsme nevyhráli. Tady nahoře. Dobrý, tak ty pak si tapuje. Reklaj. Dobrá hra. Jeden u mě, jestli někdo může pomoct. Jo, pojď dolů. U mě, u mě. To je vtip. This is a joke. This is a joke. Dead. U mě je full trio. No já, tu. Kde se? Kdo lama? Utíká, vole, kokot. Já vím. Jeden je úplně nahoře. 105? Jeden úplně nahoře. Já mám 5, jestli se tam není padnou. A nemůžem. No, ne úplně nahoře, to asi nepadne. A rift asi nemáte někdo, co? Ne. Peněte někdo někam. A to je last týpek už jenom. Minus to nebo kolik? Pokud co mu jdu dělat, on bude hrozně mat. Okej. A, teda. A vidíš, kuchta, free kurva. Určitě na internetu nikdo neudělal.
Buz banda. To by, retro, to by nikoho nenapadlo. Co? Podívej, co mě sprayuje. On se boxe tady. Běž jen, Kufta, běž jen. Pepper si dám. Tak je vy. To nejde close? Ghost. Close je toto ratio. To kdo mi zase vyžela kilo? Buzvan. Buzvan je teď srácí z druhej? Buzvan je mistr ve vyžírání kilo. Já se pak musím healovat, tak debil. Tady, pojďte tady. Já jsem měl taky raketu skrz sáskym. Já jsem dal nějakou úplně nemožnou sásku a vyhrál jsem tam, že jsem asi 600k. U koho? Halina. Fuck. Tak to je hustý. Tady! Já nedám, já jsem dal stovku a nemám kill, to je v piči už ta hra. No to nevím kdo vyhrál. Ale Buzben má 3. Spočím, on ho zabil Buzben? Jo. 4, neubírej. Buzben jde. Jdem na high, pojďte za mnou. Jdem na ten kopec. Lidi. Na ten kopec. Jdem na kopec. Od tebe už jsou někde typce, ne? Pojď na ty bogey, pojď na tyhle. Prosím. Ježiš. Já chci zabít ty typce. Na kopec. Ty zabrujeme, pak na ně mám chuť a zálu. Já? To máš ty? To ty jsi ještě nejedl, bacha. AAAAAAA! Bacha, abys ty... Aho, míral. Mě sprayu ze zora. No, tak ne, nesprayu. Tak ne. To jsou výmluvy. Tam. Prohodníka! Podáš můj kill? Já mám dva killy. Ty říkal, ne? Já mám dva killy. Pa. Ty je vůbecničko. Tady další! Vidím. No jsem dead vás, nevadí. Tady jsem. Kukto, jeden, ještě jeden výžer, Kukto. Dobrý, mě ty pak vlastně zlepokl. Ne, kurvy! No, hitněte ho, prosím. Pozor, další. Dobrý, nejde to můžu jsem dead. Ne! Ty pak má god movement, víš? Kurva, já chci ten bugaska, teda bugaskin. Nevím, jestli to půjde, abych to rozmocnil na persi, má nevím, se prosím, nevím, že to skoro. Jako mohl si ho resnout, retro, ty máš no, já jsem ho nechtěl resovat, ale. To se moc nelíbí. A krklaj. Takže takhle retro, jo? Další krklaj. To nevím, jestli se domluvíme na půlce. Ty? Co? Už máš tu hru? No to se mě nikde ptej už. Prosím tě, jaká bomba. Já mám max damage online. I swear to god. No to je noše. Nevím, večer abych hral DC, mě to baví vzít, když je tmá venku. Pak si zatáhni, prosím. No máš pen nebo něco? Já mám. To už ještě deepce pod náma. A já chci být na high. Budman dostává bomby. Budman je mrtvej. Není. Jsem tady. Vůbec nevíš, že je přidat v Česku momentálně. Má je, on má ten Gecko zasraný. Ty čak ho má chtěl. Kuto, že ty nevíš, kde je nejlepší hráč v Česku. Ty. No, správně. Kámo, ještě jednou po mně vystřel. To má oni random střílí prostě, já neřeknu, kdyby střílili ty tři, který fightí. Ale oni střílí random úplně. Měl jsem flopry. To je jednou. Máš pet. Co bejtíš ty kurva? Máš pet? Pekni! Kamo, ještě jedno slovo, vole! Ale to je plus ratio. Pojď to ustavíš, já ti věřím. Kamo, jak je rychlá ta zóna, ale... A ty to neustavíš. What the fuck je? A proč někdo na nás třeba slavit hlavu, to je škoda. Že nikdo nemá to snapu. Tady, týpek hned, skoč tam. Bum. Ona. Co meleš? Jako vypadlo. Triple edit, wow. Ty vole, triple edity, hustý. A dáš kvatra edit. Ale to zase rádio, tak bacha. Dělej. Buka! Bum. Monstrum. OK. Pojď, kočan, to je poslední. Tohle fakt nejde prohrát. To je poslední, buď bende. Jo, to je poslední dole, no ale.
No, čak. To nevěděl co, prostě. Krása? Můžeme to prohrát. Máš full, ty, čak splaše. Věříš mu? Retro ne, nebo nevěříš? Nevěřím, právě nevěřím. Já mu taky nevěřím. Máš čak splaše, dělej. Nebudu mít kill. No to je jedno, teď si čak splaše. Víze, a máš full. A teď jenom postupávej. Krása. Ten týpek. Bum, týpek je roven, dělej. Ten týpek je na rán. On je dá 189. Nedá. A máš 178, takže. Oh god.